Ovládací konzole pro chirurga s 3D zobrazením, přístrojová věž a 4 ramena nesoucí operační nástroje s kamerou. To je robot Da Vinci, díky kterému mohou v Havířovské nemocnici už rok provádět velmi náročné operace. Bezmála za ten rok jsme udělali 180 operací, hlavně v oborech, když začnu chronologicky, nejvíce operací urologie, chirurgie, přidala se gynekologie a v zápětí myslím, že zítra jsou první 2 operace bariatrické, které naši chirurgové začnou dělat. No a do budoucna ještě plánujeme nějaké výkony v rámci otorinolaryngologie a to by to spektrum pro Havířov mělo být komplexní, protože my nejsme komplexním onkologickým centrem, tudíž si musíme ty výkony trošku hledat. Proto považuji 180 výkonů za obrovský úspěch našeho týmu a chtěl bych poděkovat vlastně dodavatelské firmě, která nám velmi v tomhle pomáhá. Roboticky asistovaná operace přináší výhody jak pro lékaře, tak pro pacienta. Tak ten benefit je hlavně v tom, že máme pohodlné kreslo, v ktorom sedíme. Operujeme tak, že si nastavíme celý ten prístroj tak, aby to bolo ergonomicky najvýhodnejšie pre nás. A tým pádom aj napriek tomu, že tie operácie niektoré trvajú 5-6 hodín, tak sa to dá vydržať bez problémov. A čo sa týka samozrejme pre pacienta, tak je to fakt mini-invazívna chirurgia. Dá sa to prirovnať v podstate nejakej dokonalej laparoskopii. To znamená, že tí pacienti aj predtým sme ich operovali laparoskopicky, ale ten samotný robot má obrovské výhody v tom, že tí ľudia majú menšiu bolestivosť, rýchlejšie sú prepustení domov a samozrejme celkovo ten stav je tým pádom lepší, rýchlejšie sa dostanú do takého normálneho života. V Moravskoslezském kraji pomocí robota Da Vinci operují také ve fakultní nemocnici v Ostravě a v nemocnici v Novém Jičíně. Každopádne myslím si, že Česká republika nasleduje celosvetový trend, čo sa týka tejto robotickej chirurgii a my veríme v to, že robotická chirurgia je do budúcna taký zlatý štandard v rámci chirurgie a to znamená, že veríme tomu, že každý pacient, ktorý je indikovaný na danú technológiu, by mal byť zoperovaný roboticky. Veríme to, že tá miniinvazívna operatíva posúva na oveľa vyšší level túto operatívu. Robota za více než 60 milionů korun mohla nemocnice pořídit díky podpoře Havířovské radnice. Barbora Kalnerová, televize Polar.